Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Nepovažuji za správné návrhy Ministerstva práce a sociálních věcí, vedené ministryní Marksovou z ČSSD, které chce řešit podporu rodin s dětmi formou navyšování sociálních dávek. Jsem přesvědčen, že zvyšování těchto sociálních dávek nahrává pouze nepřizpůsobivým skupinám občanů, pro které jsou sociální dávky jediným ekonomickým příjmem. Naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD prosazuje zcela jinou cestu. Podporujeme pracující rodiny s dětmi a pracující rodiče s dětmi musí být zásadním způsobem daňově zvýhodněni a za svoji práci v zaměstnání musí dostávat spravedlivou mzdu. Chápu, že jsou letos klíčové volby do poslanecké sněmovny a vláda ČSSD, hnutí ANO a KDU-ČSL se snaží těsně před volbami uplatit doslova všechny skupiny obyvatel, aby jim dali hlasy, včetně nepřizpůsobivých skupin. Doufám ale, že odpovědní občané rozhodně toto vládní jednání ve volbách odmítnou. My v našem hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD říkáme jasně a na rovinu. Peníze slušným a řádným lidem, ne parazitujícím. A prosím vás o podporu ve volbách. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které česká cenzurovaná a zmanipulovaná média záměrně zamlčují. A já vám děkuji, že jste navštívili můj profil a přeji se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.